OnePlus Nord, jeden z nejzajímavějších telefonů, co letos vyšel. Za 11 000 máte skvěle vypadající telefon s dobrými specifikacemi. Tak se na něho pojďme dneska podívat a taky ho porovnat s jeho největším konkurentem, iPhonem SE. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. OnePlus Nord vyšel teprve nedávno a prodávat v Česku se začal v podstatě až teď. A protože se ho jeden můj kamarád předobjednal a potom mi ho půjčil, tak tady pro vás mám unboxing, první dojmy a nějakou malou recenzi po jednom dní používání. A nakonec taky srovnání s iPhonem SE. Takže díky moc Vojto, já bych nikomu svůj nový telefon na unboxing a první den používání nepůjčil. Protože právě rozbalení a ty první pocity z toho telefonu, to je úplně to nejlepší. Ale pojďme už na samotnou recenzi. OnePlus už je známé vždycky velkým balením i s příslušenstvím a ani OnePlus Nord není výjimka. V hezkém černomodrém balení je toho docela dost, ale jako první tady po rozbalení máme samotný telefon v nové, podle OnePlus, gradientní modré. Je to opravdu hodně světlá a výrazná modrá a záda jsou navíc skleněná a lesklá, takže opravdu vynikne. K telefonu se ale dostaneme později. Dále je tady v balení uvítací dopis do OnePlus komunity, protože OnePlus vždycky právě na komunitu kolem své značky i zpětnou vazbu od zákazníků sázelo a očividně se jí to vyplatilo. Dále tady máme tento gelový průhledný obal s matnými částmi, takže pokud jste zvyklí nosit mobil v obalu, tak je fajn, že tady nějaký základní obal v balení máte a můžete si do něj telefon dát hnedka od začátku. A pak už zbývají OnePlus a Nord nálepky a rychlé návody, které stejně nikdo nečte. A jako poslední tady máte na dně balení pro OnePlus klasický adaptér do zásuvky podporující 30W rychlonabíjení a také ikonický červený USB-C nabíjecí kabel s druhou koncovkou na klasické USB-A. No a to už je z balení všechno a můžeme se pustit do samotného telefonu. OnePlus obecně jako značka začínala s relativně levnými telefony, které měly ale opravdu dobré vlastnosti a daly se skoro srovnávat s nejdražšími top modely, které byly opravdu o dost dražší. Ale postupně se OnePlus stala taky vlastně tak trošku těmi top modely. Ty jejich telefony se pořád zdražovaly a zdražovaly a třeba loňský OnePlus 7 Pro, který jsem si sám koupil, stál už přes 20 000 korun. A OnePlus se rozhodlo vrátit zpátky k původní tradici a krom top modelu OnePlus 8 Pro vydalo právě i levnější Nord. Ten má trošku osekané specifikace, ale i tak je to pořád skvělý telefon. Rozhodně se nejedná o žádného drobečka, je o dost větší než iPhone 11 Pro a má 6,44 palcový bezrámečkový OLED displej s podstatě Full HD rozlišením. Konkrétně je to 2400 na 1080 pixelů. A tento displej je úplně rovný, není vůbec zahnutý do krajů. Právě zahnuté displeje můžeme vidět u většiny současných top modelů. Vypadá to sice hodně dobře, ale moc praktické to není. A mě osobně vyhovuje spíš ten plochý displej, takže u OnePlus Nord mi to vůbec nevadí a spíš to naopak beru jako takovou docela výhodu. Rozlišení Full HD určitě není to nejvyšší a i když v telefonech najdete i hezčí displeje, právě Nord má rozhodně jeden z těch lepších displejů. Rámečky tady skoro nejsou a dvě selfie kamery jsou schované v průstřelu v levém rohu telefonu. To nejdůležitější na tomto displeji je ale jeho obnovovací frekvence. Většina telefonů jede na 60 Hz, ale OnePlus Nord i přes jeho nízkou cenovku má 90 Hz displej. Sice to tady na videu nejde poznat, ale v realitě vypadá všechno opravdu plynuleji a rychleji. Já jsem si vyšší obnovovací frekvence u displejů opravdu oblíbil a byl bych rád, kdyby na tuto technologii přešly všechny telefony. Protože vždycky, když se vrátím na 60 Hz, je to docela znatelný rozdíl. A i když je to nejlepší, iPhone 11 Pro působí u těch základních činností tak nějak pomaleji. Samozřejmě OnePlus na nejlepší telefony začne ztrácet u náročnějších aplikací, her a tak dále. Ale u základních věcí, kdy nejde až tolik o výkon, působí díky displeji opravdu plynule a těch 90 Hz tomu hodně pomáhá. Pod displejem je schovaný snímač otisků prstů a opět patří určitě k těm nejlepším a otisk prstů přečte rychle a spolehlivě. Já mám raději odemykání obličejem, ale v dnešní době roušek se může právě otisk prstů hodit. V telefonu nenajdeme úplně ten nejvýkonnější čip, ale jeho nižší řadu Snapdragon 765G. Opět je to dost výkonný čip, ale v top mobilech najdeme lepší. K tomu OnePlus nabízí solidních 8 GB RAM a interní paměť 128 GB bez možnosti rozšíření o paměťovou kartu. Ale 128 GB by mělo většině lidí stačit. Baterka má kapacitu lehce přes 4000 mAh a i když tady máte docela velký displej s 90 Hz frekvencí, vydrží docela dlouho a nebudete mít problém s telefonem fungovat celý den bez nabíjení. A navíc máte v balení rychlonabíječku, která telefon během chvilky nabije.
Na zadní straně pak máme krom opravdu lesklých skleněných zad taky docela malý výstupek se 4 čočkami foťáků. Neměl jsem moc času na vyzkoušení fotek, ale hlavní čočka má rozlišení 48 megapixelů a fotky z ní jsou dobré. Opět to není to nejlepší, ale určitě to nesklame. Širokouhlá čočka má rozlišení 8 megapixelů a určitě z ní můžete udělat nějaké zajímavé fotky, ale kvalitou už to není nic moc. A pak je tady 5-megapixelová čočka, která ale pouze pomáhá správně rozmazat pozadí při focení portrétů a s ní samotnou nic nevyfotíte. A jako poslední je tady 2-megapixelová makro čočka. Ta je tady ale úplně zbytečná. Je tady jenom kvůli marketingu, aby mohl OnePlus říct, že má na zádech 4 foťáky. V realitě jsou prostě 2 megapixely málo a ty fotky z této mikro čočky opravdu nevypadají dobře. Obecně OnePlus Nord na svoji cenu fotí dobře, ale nepoužívejte makrofoťák a širokouhlý foťák berte spíš jako zábavný doplněk. Na fotky si v této cenové kategorii kupte spíše iPhone SE, což je asi hlavní konkurent OnePlus Nord, ale ke srovnání těchto dvou telefonů se dostanu až později. Boky telefonu vypadají kovově, ale kovová jsou pouze tlačítka a rámečky jsou z plastu, ale ve výsledku mi to vůbec nevadilo, telefon je díky tomu o malinko lehčí a při používání to nejde vůbec poznat. Ze spodní strany je potom klasický USB-C konektor, slot na 2 SIM karty a také jediný reproduktor, takže tady nemáte stereo. A nezní úplně dobře, tady bych byl rád, kdyby OnePlus nešetřilo a u reproduktoru, když už tady není stereo, použilo něco trošku kvalitnějšího. Na čem ale OnePlus nešetřilo a za co jsem opravdu rád, je tento přepínač na boku vedle zamykacího tlačítka. Něco podobného máme na iPhonech, ale OnePlus má tento přepínač ještě o něco lepší. Můžete díky němu přepnout z klasického režimu, kdy vám zvoní telefon, na pouze vibrace, anebo stlumit zvuk a vypnout i vibrace. A možná je to malá věc, ale já jsem to opravdu používal při chození do školy každý den. Telefon kvůli tomu nemusíte ani odemykat a navíc vidíte hned na tlačítku, v jakém módu telefon máte. A OnePlus do Nordu přineslo i další svoje vychytávky, díky jejich nadstavbě Oxygen OS na Android. Za mě je to nejlepší operační systém po iOS na Apple. Máte tady skoro čistý Android, ale navíc věci jako natáčení obrazovky, režim Zen a tak dále. Oxygen OS je navíc jeden z prvních, který vždy dostane novou aktualizaci Androidu, takže se podle mě můžete těšit na relativně dlouho podporovaný telefon s rychlými aktualizacemi. Ještě se na chvíli ale vrátím k tomu obalu, co v balení dostanete. Má na dolní hraně kryt na USB-C, což jsem teda u obalu na telefony už dlouho neviděl a asi bych jej hned urval, protože se mi nelíbí a zavazel by mi. Ale někomu to třeba může vyhovovat. OnePlus Nord nemá bezdrátové nabíjení a nemá ani žádnou oficiální certifikaci voděodolnosti. Tato místa OnePlus vybralo, aby byl Nord levnější. A podle mě je to úplně v pohodě, já bych přesně tyto funkce taky vybral a vyřadil je, kdybych měl dělat levnější telefon. Toto mi vůbec nevadilo. Navíc podle OnePlus je telefon částečně voděodolný a když vám spadne do vany nebo jej polijete a podobně, nemělo by se mu nic stát. U OnePlus akorát chtěli ušetřit na certifikacích. Na druhou stranu je to jako i u všech jiných výrobců, na vlastní nebezpečí, protože vám vytopený telefon nikdo nevyreklamuje, i když měl oficiální certifikaci voděodolnosti. A teďka ta hlavní otázka, vyplatí se OnePlus Nord za 11 000 Kč koupit, anebo případně jaké zvažovat alternativy za podobné peníze? A podle mě se s tou cenovkou OnePlus Nord opravdu koupit vyplatí. Máte tady super specifikace, ne úplně ty nejlepší, ale pořád na opravdu dobré úrovni. Telefon má moderní hezký design, 90 Hz velký displej, Oxygen OS, solidní baterku, dobrý foťák a tak dále. Toto za 11 000 Kč nikde jinde neseženete. Za mě hlavním konkurentem je iPhone SE, který ale míří na někoho trošku jiného a jde to poznat hned na první pohled. iPhone má opravdu starý design. Velké rámečky, nic moc displej a obecně je malý. Nabízí vám ale něco úplně jiného. Nejnovější a nejvýkonnější procesor od Apple, opravdu skvělé fotky a ještě lepší video a hlavně operační systém iOS, který vám potom otevírá dveře k věcem jako jsou Apple Watch, ideálnímu používání AirPodů a tak dále. Takže pokud hledáte telefon, co vám dlouho vydrží s aktuálním softwarem, v pohodě se vám vleze do kapsy a budete s ním moct používat Apple Watch, určitě si kupte iPhone SE. Pokud hledáte velký telefon, který bude mít moderní design, hezký displej, Android a chcete ještě 2000 ušetřit, kupte si OnePlus Nord. Oba tyto telefony jsou opravdu hodně dobré a nedá se doporučit jeden více a druhý méně. Záleží na tom, co od telefonu každý očekává. V tomto videu bych vám chtěl ještě říct o službě Surfshark VPN. Nějak toto video nesponzorují, ale já jich VPNku používám a přijde mi opravdu dobrá. Pokud ještě nevíte, co je to VPN, tak je to v podstatě služba, která dokáže, dá se říct, zakrýt vaši aktivitu na internetu, třeba před správcem Wi-Fi sítě, ke které jste připojení.
Už několikrát jsem slyšel, jak kamarádům na dálku ukradli data z telefonu anebo notebooku, když byli připojeni na veřejné Wi-Fi síti, třeba v obchoďáku, kavárně anebo v zahraničí na hotelu. A proti tady tomuto vás VPNka chrání. A navíc si v podstatě můžete vybrat, ze které země se jakoby připojíte. A to je dost výhodné. Všechny weby si pak budou myslet, že jste právě v této zemi. Takže pokud chcete třeba americký Netflix, stačí si v aplikaci Surfshark zadat Ameriku. A pokud jste třeba v zahraničí a chcete český Netflix, stačí kliknout na Česko. A takhle to funguje se všemi zeměmi a se všemi mezinárodními weby. Surfshark toho umí ještě více, ale toto jsou ty základní, nejdůležitější funkce. Jiné VPNky jsou buď opravdu hodně drahé, anebo nefungují tak, jak mají. Surfshark je prověřený, bezpečný, jeden z největších poskytovatelů VPN a je opravdu dost levný. Máte na výběr z aplikací na Android, iOS, Mac i Windows a dostanete se na cenu 40 Kč měsíčně. A navíc můžete mít připojeno neomezeně mnoho zařízení najednou, takže stačí jeden účet za 40 Kč pro celou rodinu. Podle mě se to rozhodně vyplatí, ať už kvůli bezpečnosti, tak i zábavy ze zahraničí, anebo naopak české zábavy, když jste sami v zahraničí. Pokud vás Surfshark zaujal, mám pro vás slevu 85% a 3 měsíce zdarma u plánu na 3 roky. Takže se dostanete právě na 40 Kč a navíc tím podpoříte tento kanál. Odkaz na Surfshark i slevový kód máte v popisku tohoto videa. No a to už je z dnešního videa všechno. Vy mi ale napište určitě dolů do komentářů, jak se vám nový OnePlus Nord líbí. A jestli byste si vybrali spíše iPhone SE, anebo právě OnePlus Nord. A pokud se vám líbilo toto video, tak mu dejte like. A hlavně odebírejte kanál Recenze.cz, ať víte o všech dalších novinkách. Díky moc, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště.